V dalším Goldbreaku se podíváme na sérii Upper Deck Credentials 2023-2024. Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u zářivého Goldbreaku, který máme tady o dva dny později, za což se omlouvám, bohužel jak jsem chystal vše na sraz, tak se přiznám, jsem trochu na Goldbreak zapomněl. Nicméně myslím, že jsem vybral slušný box, Credentials tento ročník vypadají dobře, i když ty předchozí ročníky se nesetkávají s takovou oblibou, tak tenhle ročník mi přišel takový zajímavý, samozřejmě může tam být podepsaný Connor Bedard nebo jakákoliv jeho rookie karta, což je vždycky plus a celkem se mi ty karty vzhledově líbí i ten počet těch insertů, což je pro Goldbreak dobře, navíc vždy vybírám boxy, které se tolik neotevírají. Pro ostatní, co je Goldbreak, je to free Goldbreak pro všechny naše gold uživatele na webu absolutecard.cz, kteří nás podporují a každý měsíc vybereme nějaký box, který otevřeme a tým vylosujeme mezi gold uživatele jako takovou odměnu za jejich podporu. Credentials už známe, 8 balíčků po 6 kartách a jdeme na to, hni štěstí všem. Teď už to nemůžu stříhat, takže doufáme, že to bude hladce a vytáhneme něco pěkného. Ty produkty 23-24 jsou sice lákavé na Bedarda, jsou tam jiná jména, ale to plnění je takové všelijaké, asi to, ten náklad bude zase asi vyšší, tak doufáme, že budeme jedni z těch, komu se zadaří. Jinak ty karty se mi fakt líbí vzhledově. Šestěrkin, Alex Tak, Who's Best, Roman Josip Prnešvil a hnedka podpis v prvním balíčku Billy Sweezy Yellow do 125. Billy Sweezy, dělal jsem si srandu, myslím s Davem, že je to takové nějaké jméno jako v americkém seriálu nějaký grázlík, ale uvidíme třeba z něj něco bude, podpis podle mě zajímavý, vzhledově. Žádné zatím velké jméno se nekoná, Columbus má aspoň limitovaný podpis, Boldy a Couture. Tak můžeme doufat furt nějakou limitovanou parálku dobrého jména. Nebo ty tikety jsou prostě fajn. Tavares, Mark Stone a tady Luke Hughes, Highly Anticipated. Ty se mi líbí tyhle inserty, bývají podepsaný a tady je hodně dobrá trefa podle mě. A to je Will Kylie, Kuli, jestli se to tak správně čte, a Debut Ticket Access Acetate do 149, vidíte to, dobrá trefa podle mě pro Rangers. Gratulace Eichel a Caulfield, řadovky začnu dávat bokem. Mám další pěkné karty. Vasilevský, Who's Best, Adam Fantilli a další pěkný ticket Jaroslav Askarov, Yellow Ticket Access bez limitu a tady již limitovaný pro San Jose do 125 Magnus Krona, brankář. Je tři lepší karty v balíčku, to si myslím, že je fajn. Bobrovský a Bertucci. No, vidíte to pár balíčků a už několik insertů a rupí karet. To byl důvod, proč jsem tenhle produkt vzal. V minulosti jsme Credentials zkoušeli a vytáhli jsme pěkné karty, vlastně myslím desítkovýho Bestra a 25kovýho Makara. Takže zatím nás tenhle produkt neodradil. Betterson, Giroud, další Highly Anticipated Sean Farrell. A tyhle ty roky Speed of the Game Logan Cooley pro Arizonu, další fajn karta, Ettinger a Kuznetsov. Vypadá nějaký tlustší. Leon Draisaitl, Nathan MacKinnon, Sidney Crosby na Who's Best a Jonathan Huberdeau na parálce oranžové do 249. Matias Egholm a Bo Horvát. Ještě tři balíčky. Hughes,
Nylander, Adam Kinning, Jake Livingstone do 799, Jason Robertson a Nikita Kucherov. Zegras, Thompson, Who's Best, Marc-André Fleury a další Speed of the Game, Austin Matthews pro Toronto, Moritz Seider a Alex Ovečkin a poslední balíček. Hellebuck, Shane Wright, Fraser Minton, Highly Anticipated a další ticket, Justin Sorif do 999, to je to nejzákladnější varianta. A dva Bluesmeni nakonec Kajdu a Bučinjevič. Takže to byly naše credentials, tentokrát se žádná pecka nekonala, ale myslím si, že obsahově to nebylo špatné. 18 lepších karet na box, to si myslím, že je super. No, bohužel ne všechna jména se povedly, ale to na Oscarov je fajn. A ti z vás, kteří měli smlouvu, tak snad padne něco příští měsíc. Dnes po dlouhé době nebudeme soutěžit, ale to neznamená, že byste neměli dát odběr a like na toto video, ale již brzy zveřejním soutěž další dlouhodobější, dáme si tentokrát do Vánoc soutěž o tyhle Black Diamond 23-24, kde právě také může být Connor Bedard, ale i další jména Lewis, Brock Faber, Levi a podobně. No, je to z těch high-end boxů a to můžete získat na letošní Vánoce, když budete naším odběratelem. A sledujte naše sociální sítě a náš YouTube, hlavně náš web, soutěž zveřejním během několika dní. Určitě můžete mrknout i na záznam poslední soutěže, kdy jsme vlastně losovali Team of the Cup a na Starosu jsme potom živě vysílali tenhle break, který byl za mě celkem povedený. Takže doufám, že i Black Diamondy se podaří a začneme zase soutěžit. Mějte se krásně, ahoj.